Jsme v Mikulově, máme druhý adventní víkend a opět nám sněží, takže nádherné vánoční počasí. Dostali jsme lokše z Turistického informačního centra a jdeme se podívat, co se tady dneska koná. Adventní Mikulov nabídl tradiční jarmark v krásném prostředí Mikulovského náměstí. Sobotní program byl zejména o dětech a jejich vystoupeních, které si se svými vedoucími připravili. Co je hlavním cílem organizátorů? Je to hlavně o tom setkání tady těch místních. Je to takové srdečné a jsme moc rádi, že místní opravdu přijdou i v takové zimě na to Mikulovské náměstí, podívají se na ty své děti, které vystupují, a je to takové příjemné. Ona náhodou ta atmosféra sice je chladno, ale zase nám krásně sněží, takže myslím si, že to dodává takový dobrý šmrnc vlastně tomu programu. A co jste připravili za program? Vždycky to sobotní dopoledne je hlavně o dětech. Je to o školkách, o školách tady místních a místních kroužcích. Začali jsme vlastně DDM, to je Dům dětí a mládeže, je to instituce, která má pod sebou několik kroužků, takže ti to jakoby zahájili. Potom jsme tady měli mateřskou školu Podstrání, mateřskou školu Habánská, teď nám bude vystupovat základní umělecká škola Valtická. Mají místní kapelu, místní sbor, jsou opravdu výborní. Dále určitě ze základní umělecké školy nám vystoupí děti a vystoupil nám taneční kroužek právě Lady Kadanas. Odpoledne nám tady vystoupí místní kapela mikulovská, kapela My, a zítra se můžeme těšit na kapelu Nové struny a na kapelu Josefa Vališe. Máme ještě pro děti nachystanou pohádku, bude to divadlo, tématem Ledového království, bude to v kinosále a myslím si, že to bude taková krásná tečka za tím dnešním dnem. Kromě programu, co všechno tady návštěvníci ještě mohou na náměstí zažít? Vždycky tady máme vánoční jarmark, takže je tady spousty stánků, kde si můžete koupit něco dobrého k jídlu, něco dobrého k pití, nějakou maličkost, pozornost, vánoční dárečky, takže bez toho jarmarku si myslím, že by to určitě nešlo. Dále máme workshop, kde si děti můžou vyrobit svou vlastní vánoční baňku, můžou si ji odnést domů, je to takový dáreček a vzpomínka hlavně, můžou si to pověsit doma na stromeček, což si myslím, že je opravdu chytne za srdíčko a bude to taková krásná vzpomínka. Divadýlko určitě. A ten program nám vždycky kolem té 16. 17. hodiny končí, protože opravdu, jak je zima, tak ne všichni dlouho vydrží venku. I pro ty stánkaře je to takové trošku náročnější, takže se potom všichni rozloučíme. Svítí už stromeček kolem té 16. hodiny, takže všichni si popřejí hezkou další adventní neděli, adventní víkend a jde se domů. Ale ještě předtím musíme prozkoumat, co zajímavého bylo na stáncích k mání. Tady jsme u stánku Mídla z duší. Takže co tady nabízíte? Máme především přírodní mídla, máme svíčky ze sojového vosku, tuhé deodoranty, dětská mydýlka, vosky do aromalampy, šumivé perly do koupele. To znamená něco na provonění domova a také na péči o své tělo. Svůj stánek tradičně otevřelo i Turistické informační centrum. My už několikátým rokem se snažíme vracet takové typické recepty, které jsou standardní pro náš region. Ve spolupráci s místními podnikateli, zrovna s pekařstvím Křižák, jsme oprášili staré lokše. Oni nám je nachystali přesně tak, aby jsme je mohli nabízet na místních jarmarcích a trzích. Takže nabízíme lokše s povidlama švestkovýma, je tam trošičku rumu, nedáváme tam mák, protože ho třeba já osobně nemám ráda, ale snažíme se touto cestou připomínat to, co naši předkové tady jedli. Svůj stánek zde měli také například děti z dětského domova v Mikulově. Lidé tak mohli děti podpořit zakoupením jejich výrobků. Máme tady keramické výrobky, třeba jako tady květináče nebo domečky na dřevě.
Tady máme krásné misečky na svíčky. Tady třeba i zvoneček nebo jiné věci, magnetky, tady na svíčky nebo na bídlo, tady ozdůbky na stromeček nebo třeba takovéto. To jste všechno vyráběli sami, anebo vám s tím někdo pomáhal? Pomáhají nám s tím vychovatelky, ale zapojí se i děti. Co všechno si potom třeba z toho pořídíte jako děti, nebo co se pořídí děti? Všechno to, všechny ty peníze, které se vydělají, jdou na děti. A třeba se za to můžou pořídit vánoční dárky pro děti, aby měli radost, nebo třeba i něco jiného, nějaké vybavení do dětského domova. Vychází první hvězda, hezčí den v roce neznám, jestli si můžu něco přát, tolik si papíru, Vánoce na míru, jestli si můžu něco přát. Já bych chtěla popřát všem krásné Vánoce a do nového roku hlavně hodně zdraví, pohody, radosti a štěstí, aby si ho užívali všichni v kruhu svých blízkých s těmi, které mají rádi a oni je, ale opravdu hlavně hodně zdraví a pohody v novém roce 2024.